Výsledky architektonické soutěže na revitalizaci náměstí Míru odsouhlasili zastupitelé v pondělí 24. února. S vítězným návrhem i těmi dalšími se nyní může seznámit i široká veřejnost. Z velké plochy v centru města místo příjemné pro setkávání lidí, více zeleně a sklidnění dopravy. Tak by mělo vypadat nové náměstí Míru v Tišnově. Zvítězil návrh, který vytvořili manželé Veličkovi z Velkého Meziříčí. Ta soutěž byla, podotýkám, anonymní, takže to nemohlo ovlivnit to, že pan architekt Velička chodil do Tišnova na gymnázium, ale možná proto, že znal dobře místní poměry. Tento návrh, podotýkám, je zatím jenom studie a v nejbližší době, tuším během 10-14 dnů, proběhne jednání s manželi Veličkovými o dalším postupu. Soutěžní návrhy, sešlo se jich celkem 15, posuzovala pětičlenná porota. Ta na vítězném projektu kvitovala například řešení východní hrany náměstí. Přestavbou zmizí schodiště, čímž se vytvoří přímé propojení radnice s kostelní ulicí, a tedy vstupem do kostela svatého Václava. Naopak nové schodiště v severovýchodním rohu by mělo mít formu amfiteátru vhodně stíněného korunami stromů. Na svém místě zůstane zachována památkově chráněná kašna, ovšem bez doprovodu dřevin. Vozovka povede téměř shodně se současnou a předjezd před radnici bude umožněn. Parkování ale už nikoli. Teď je asi z 92 parkovacích míst je v návrhu snížení na nějakých 660, což přesně odpovídá našemu zadání, kde se to mělo o cirka třetinu ty počty snížit. Náměstím teda bude projíždět nadále automobilová doprava obousměrně, co je taky zmizí zastávka na náměstí u Elektry. Na západní straně náměstí dojde k rozšíření chodníků podél budov. Sever a jih bude propojen promenádou s alejí. Předpokládáme, že se tam bude nakládat, ale to bude řešit nejspíš až ten projekt, další stupeň projektové dokumentace, nakládání s dešťovou vodou, čili zachycení, využití pro zalívání, to si myslím, že je dobrý. Co se tam tak úplně z mýho pohledu nedostalo, tak to byl další vodní prvek na náměstí, potůček a něco, co by tam bylo. Ale bylo mně slíbeno, že možná by se to do toho návrhu postupně třeba něco drobnější verzi dostalo. Zájemci si mohou všechny návrhy prohlédnout od 19. března v Millerově domě nebo již nyní na webových stránkách soutěže.